Ahoj, já jsem LPS Trixie a vítám vás na tomhle kanále. Na tomhle kanále budou vycházet tyto videa. ASCII, Infa, Music videa, Kill Sister BFF, pet tagy, speciály, děkovačky, soutěže a poslední prezentace. Ne, a tak dále, ještě další jináčí videa. Takže tak. Doufám, že se moje videa budou líbit. Můžete dát like, komentář a odběr. A prosím vás, buďte v komentářích slušní a nepište tam nějaké sprosté slova. Takže tak. A chci vám chtěl říct jednu důležitou věc. A ta je, že videa nebudou často vycházet, protože se musím učit, nemám čas a nevím, anebo nemám nápad, co mám natočit, nevím, fakt nevím, co natočit. Prostě nevím, co natočit, tak prostě nebudu nic natáčet a bude to. Takže tak, budu mít i někdy pauzy a tak dále. Jinak u tady toho videa zanechejte like, komentář a odběr. Budu se těšit u dalšího videa a s váma se loučí LPS Trixie. Ahoj!